Cenu vody jednoznačně úplně nejvíc ovlivňují náklady na její distribuci. Jedna věc je přivést tu vodu a musíte mít na to infrastrukturu, to znamená vodárenské trubky a samozřejmě úpravný vod plus čistírny odpadných vod zase pro tu vodu vyčištěnou. A tak se složí město a stát, postaví čistírnu za 150-130 milionů korun a to město pak řekne, my bychom chtěli, ať to soukromník provozuje, když vy jste tady monopol, tak vlastně tak to provozujte a on vám za to dá 5000 nájem. Jo, prostě tohle je taková dobrá iluze, dobře zvolený marketing firem, které říkají, my jsme strategický investor. Já říkám, že nejsou. A tím je myšleno, že oni přináší nějaký kapitál, který nám věnují? Ne. Takže další otázku, na kterou bych se vás zeptal, jsou ceny vody. Co všechno cenu vody ovlivňuje podle vás? Dívejte, cenu vody jednoznačně úplně nejvíc ovlivňují náklady na její distribuci. Dále ji ovlivňují náklady na to, aby ten, kdo ji distribuje, mohl vzít od státu, aby ji mohl vyčerpat buď z povrchových nebo v podzemních zdrojů a použít, zpracovat, upravit v úpravnách a pak distribuovat. A pak ji samozřejmě nějakou mírou zatěžuje jako všechno zboží daň z přidané hodnoty. A v některých situacích, přibližně v 70% dodávané vody v České republice, jsou to ještě zisky, které si inkasují soukromé firmy, které z toho odvětví, které na tom odvětví přišly vydělávat a ty zisky z toho odvětví odsajou a skončí někde v zahraničí. Ale ty první tři věci, o kterých jsem hovořil, ty v podstatě řeší všechny vodárny, je úplně jedno, jestli je to soukromá nebo městská, teda jsou ano, nebo městská. A jednoznačně základní investice, která je třeba udělat, je do toho vykopání té studny, to znamená do té infrastruktury. Bez té infrastruktury žádnou vodu nedodáte a na to, abyste ji vykopal, potřebujete jako u každé infrastruktury, ať už se bavíme o vodárenské, teplárenské, elektrárenské, velký objem prostředků na to, abyste to byl schopen zřídit v takovém objemu, aby to bylo schopno zásobovat lidi tou vodou, včetně třeba připojených průmyslových zón a podobně. Není to jenom o lidech, samozřejmě je to i na té návaznosti, o které jsme se bavili, o fungování toho průmyslu a těch sociálních služeb. To znamená, co se týká ceny, tak jednoznačně objem investic, který do ní musíte vložit, náklady na to, abyste vodu vůbec mohl začít čerpat, která se platí státu za povrchové nebo odběr povrchových nebo podzemních vod, částečně DPH a potom náklady, které souvisí s jejím zpracováním, to znamená energie, mzdy a s tím související potom zisky soukromých firm, které v některých momentech si z toho dokonce inkasují až 40% zisku, což městské vodárny většinou se drží nějaké úrovně 1-3-5%, což je velký rozdíl. Takže musím napřed zajistit, aby voda byla, do toho investovat peníze, pak vodu dopravit, tedy třeba ke spotřebiteli, řekněme. Aha. A třetí je také kontrolovat kvalitu vody. Co ovlivňuje, jak moc je drahé třeba vodu vyčistit, kdo do toho investuje peníze? No, problematika čištění odpadních vod nebo vůbec úpravy. Jedna věc je přivést tu vodu a musíte mít na to infrastrukturu, to znamená vodárenské trubky a samozřejmě úpravný vod plus čistírny odpadných vod zase pro tu vodu vyčištěnou, teda tu odpadní, jo? Protože jedna věc je vodu dostat k člověku, on s ní nějakou formou prací znečiští a zase ji od ní odčerpat a vyčistit a vrátit ji zpět do té přírody. To je takový koloběh, který, když se nad ním zamyslíte, tak on je v podstatě hodně podobný koloběhu vody, který je v normálně běžné přírodě, kdy ta voda se prostě odpaří, nahoře se srazí, zase spadne na zem a takhle běhá. V okamžiku, kdy se objeví, kdyby se v tomhle koloběhu objevil nějaký zkrat, nějaký Trantumberg, který by vymýšlel, že čas z tohohle toho si bude někde ulívat do nějakých hrníčků nebo do nějakých kasiček, tak v tu chvíli se vlastně objem té vody začal snižovat, té k dispozici. A takhle to funguje vlastně i s těmi peněžními toky. Na to, abyste tu vodu dostal k člověku, musíte vybudovat vodárenské trubky, vodovody, úpravný vod, které tu vodu potom zpracují na to, aby byla pitná, přečerpávací stanice, aby fungovalo, že to funguje i v nějakém hornatém terénu, kdy to čerpá dokonce i proti G-čku, to znamená proti gravitační síle a dostanete ji v nějakém tlaku až k tomu spotřebiteli.
To je ta vodovodní část. Pak je kanalizační část, kdy zase tu vodu, kterou někdo spláchne nebo se vykoupe, odteče kanalizací někam do čistírny odpadních vod, kde probíhá nějaké přečištění, hrubé hladky a tak dále, pak chemické procesy a v podstatě vyčištěná voda, která by měla být pro tu přírodu nezávadná, to znamená, tak jak jsme ji dostali, tak ji vlastně vrátíme, to by bylo ideální, kdyby se nám to dařilo, tak odchází do té přírody dál. Tady máme podle mého mínění velký problém, a není to jen mé mínění, jako s tímhletím souhlasí i lidé třeba z Akademie věd, že normy na hygienické čištění byly postavené třeba v 50. 70. letech, částečně se upravovaly, ale v tu dobu se neřešily třeba plasty ve vodě, protože jich tolik nebylo. Neřešily se pesticidy, tehdy se neřešilo tolik hnojení a taková výtěžnost, to zemědělství zaměřené tak na ten biznis. Jo? A samozřejmě neřešily se léky. Nikdo nevěděl, když se přišlo s hormonální antikoncepcí, všichni jako říkali, je to fajn, je to vynikající, žena si musí rozhodnout o tom, jestli bude mít dítě nebo nebude mít dítě. Těch prostředků je víc, ale hormonální antikoncepce se prostě objevuje ve vodě taktéž. A vlastně my to ani neměříme. My říkáme, voda je podle hygienických norm v pořádku, ale hygienické normy už na toto nereagují. Takže to je to, co do té přírody potom zase odtéká a my vlastně ani nevíme, kolik toho odtéká a když to teďka pomalu začíná někdo měřit, tak zjišťujeme, že už jsme za tou hranicí, kdy vlastně nevíme, co to dělá s těnem. Dobře, takže řekněme, kdybychom začali řešit i všechny tyhle další věci, tak se to projeví na ceně vody. A moje otázka je teď, současná situace je taková, že velké množství vody, vlastně nebo prodeje vody, řeší soukromé společnosti. A otázka je, oni se podílejí na tom, aby investovali a dávali peníze vlastně do řešení těchto situací, aby financovali udržování infrastruktury, aby financovali, řekněme, lepší pročišťování vody a zároveň tím zajistili vlastně kvalitu té vody, kterou zase budou znovu dodávat. Hodně dobrá otázka vám, protože ona se dá částečně rozdělit na dva pohledy. Do určité míry se na ní podílí, ale hned na začátku řeknu, proč říkám do určité míry. Prosím vás, vždycky se v celém tom objemu financí, které se do toho odvětví nějakou formou investují, všechno nakonec zaplatí občan. Je úplně jedno, jestli to zaplatí v ceně vodného stočného, nebo to zaplatí zprostředkovaně z daní z veřejných rozpočtů. A vysvětlím, jak to je myšleno. V okamžiku, kdy jakýkoliv subjekt začne vybírat vodné stočné, tak prostě to vodné stočné za tu dodávku vody, za tu dodávku a za to vyčištění té vody, vykasíruje nakonec vždycky od občana České republiky. Jestli tam je městská vodárna a občan, tak je to přímý vztah, anebo tam je městská vodárna a soukromý prodejce, tak ten soukromý prodejce to stejně vyfakturuje tomu občanovi. To znamená, je to pořád stejný systém, nakonec se zaplatí občan. Jsme to my, kdo tak financuje celý ten průběh. Jestli někdo tvrdí, že tady přichází nějací strategičtí investoři, kteří z nás sejmou toto břímě, tak ať nám ho ukáže, protože já jsem ho za 20 let neobjevil a za 40 let neobjevili například ani ve Francii. Jo, prostě tohle je taková dobrá iluze, dobře zvolený marketing firem, které říkají, my jsme strategický investor. Já říkám, že nejsou. A tím je myšleno, že oni přináší nějaký kapitál, který nám věnují? Ne. Ne. Oni přichází samozřejmě vydělat. A já jsem říkal to je ta logika, že to je to takzvané přímé financování, kdy nakonec je jedno, kolik je tam těch prostředníků, vždycky to nakonec zaplatí občan. Ale pak přichází ještě jiné financování, to už tak vidět není, a to je financování z daní, kdy vlastně za tu vodu někdy platíme dvakrát, ani to nevíme. A to je v situaci, kdy ta vodárna potřebuje nějaké investice a je spravována soukromou firmou a nemá peníze. Protože ta soukromá firma bez ohledu na to, že potřebuje na investice, říká, já podnikám, já mám právo vydělávat a jestli vy potřebujete něco investovat, tak je to na vás. Vy jste vlastníci infrastruktury, já ji mám jen pronajato. A to je chytře vymyšlené
Ale jenom pro koncerny nebo pro ty soukromé firmy, které touhletou formou jako provozují. Pozor, to nemusí být jenom zahraniční koncert, už jsou i české firmy, které jdou na podobném principu. Jo. Nebo není to jenom to know-how, jak vydělat, se velmi rychle rozšiřuje. Ale tady je, pak přichází ten problém, který je třeba problém Severní Moravy, a to je celý Moravskoslezský kraj v podstatě, kdy prostě ty soukromé firmy řeknou, chcete? My vám klidně vodu budeme prodávat, vy postavte si čistinu odpadní vod. A teď to město, které chce připojit další občany nebo připojit obce a tu vodu dostávat do té přírody dostatečně čistou, je v takové situaci, že pokud má plnit nějaké normy anebo odpovídat tomu, že to bude fungovat dobře, tak prostě musí vzít ze svého rozpočtu a tu čistinu postavit. To znamená, že půjde za občany a řekne, dejte nám peníze na tu čističku? No, on to udělá jinak, on je rovnou vybere od těch občanů ze jakýchkoliv jiných daní, ale místo, aby je použil na domovy důchodců, na chodníky, na obnovu cest, nebo na prostě jiné, na sociální věci, nebo na školství, tak prostě z toho rozpočtu část peněz omezí ty ostatní a rozhodne a ty investice zainvestuje. A pak se stane ale pozor situace, že on postaví třeba čistinu odpadních vod, ještě mu dokonce nikdy na to půjčí stát, to je opět z daní, ten stát ty peníze samozřejmě nikdy nevyrobí, to zase je z našich daní. A tak se složí město a stát, postaví čistírnu za 150-130 milionů korun a to město pak řekne, my bychom chtěli, ať to soukromník provozuje, když vy jste tady monopol, tak vlastně tak to provozujte a on vám za to dá 5000 nájem. To je reálná situace, která opravdu v České republice Takže existuje. My to postavíme a on potom My postavíme soukromníkovou investici, která je ta nejdražší na tom celém. To on na tom vydělává řádově 6, 5, 10 milionů ročně zisku a nám platí nájem 5 milionů. Dobře, 5 tak tisíc. Jestli to správně chápu, pokud by vlastnilo tu správu nad vodovody a inkasovalo peníze město, tak může potom ty zisky, které si nechá ten soukromník, ano, z toho by třeba investovali stavbu té čističky nebo opravy. Přesně tak. Je rozdíl, jestli když víte, že to je schopno generovat řádově 5 až 10 milionů zisků, záleží podle počtu připojených obyvatel, to teď nemusíme do detailu rozebírat, ale berme si číslo 10, ať se to dobře počítá, jo. Tak ta investice stojí třeba 130 milionů. A jestli to generuje 10 milionů zisku ročně, tak za 13 let mám tu čistinu splacenou a nemusel jsem šáhnout ani do státního, ani do veřejného rozpočtu. Jediné, co je, ti lidé napřímo zaplatili to v ceně vody, ale už to neplatí podruhé z těch daní a hlavně ta čistina pojede další 25 let. Ona už generuje potom peníze na svoji budoucí obnovu. Když udělám to, že do toho koloběhu těch peněz, toho Trautmerka prostě pustím, který má právo inkasovat zisk a on tam přichází s tím, že jde vydělávat, tak v tu chvíli jsem se dopustil něčeho, kdy jednoznačně v podstatě pracuju, nebo ten, kdo tohle to schválil, tak pracuje pro toho, kdo přišel vydělávat. Protože je jasné, že v tomhletom odvětví prostě ty peníze stále chybí. A přesto, že tam ty peníze stále chybí a cena vody vyrostla už na úroveň západní Evropy, tak se nic neděje, pořád tam funguje systém s nějakými překupníky a koncerny. A otékají prostě miliardy ročně z vody a politici na konci roku říkají, musíme vám zdražit, protože nemáme na investice. To je asi něco, co by soukromník, kdyby takhle podnikal, kdyby věděl, že musí investovat v dobu třeba v dalších 2 letech, 3 letech, tak naopak ty peníze bude kumulovat, aby si mohl třeba půjčit úvěr, ale část by splatil ze svého, ale rozhodně by si je nevyplácel na to, aby si koupil nějakou jachtu, protože vědí, že příští rok by zkrachoval. To znamená, já si osobně myslím, že to, co se zavedlo ve vodárenství, moc nemá nic společného s podnikáním, jako s logikou kapitalismu a kapitálu, protože do investic tady žádný kapitál, do těch zásadních investic nepřichází. To financuje veřejný sektor. A v okamžiku, kdy se bavíme o tom, když už to generuje nějaké peníze, tak jsme z toho nechali prostě poměrně velkou část, záleží jak v kterém regionu a jak který koncern, vysávat mimo to odvětví a pozor i mimo celou Českou republiku velký objem peněz. Dobře, tak o tom si řekneme více za chvíli. To máme, tady jsme probrali, co všechno ovlivňuje cenu vody a je jasné, že je potřeba o té situaci pohovořit trošku hlouběji. Thank you.
Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.